Omezující představy. To, co si přejeme, štěstí, láska, pracovní úspěch, máme dané omezenými možnostmi podle toho, co jsme četli, zažili, slyšeli nebo si vymysleli. Máme tedy jenom určité hranice, určité rozmezí toho, jak může vypadat naše partnerství, naše práce, peníze, majetek, domov, rodina, postava, všechno je omezené hranicemi v mozkové kůře a ve zkušenostech, které si nepamatujeme, takže i v podvědomí, ale jenom to, co pustíme do vědomí přes prodlouženou míchu a Valorův most. Potřebujeme se otevřít novým možnostem a stačí jenom vědět, že nebudu lpět na stávající struktuře, co vymyslela moje hlava. Ale nechám podvědomí i nadvědomí, aby pracovalo a vytvořilo novou ideální variantu pro moji práci, můj život, vzhled, partnerství. Přestávám lpět na omezujících představách, které vznikly na základě mých dosavadních zkušeností, jako mé přání, jako můj kompenzační program nebo jako můj opoziční program. To, že chcete něco někomu dokázat, je špatný účel věci, kterou chcete udělat. Potřebujete to pro sebe, práci, pro sebe, kvůli sobě, ne se zavděčit rodičům, ukázat partnerovi, pro sebe. Všechno chci pro sebe. Když vy budete správně, v pořádku, v souladu se sebou, potom i ti druzí vás budou mít rádi, budou vás přijímat, budou s vámi v pohodě, protože ucítí vaši vnitřní pravdu, pravdivost a opravdovost. Takže dávám vědomý příkaz mozku a buňkám ke změně mých pravidel a hranic a k reformě mých přání a představ. Mám svůj cíl, ale můj cíl je pocit. Cílový pocit v práci. Jsem chtěná, úspěšná, veselá. Peníze vydělám snadno a lehce. Pocit partnerství. Jsem chtěná, milující, milovaná, hluboce spolu sdílíme. Je to pocit. Nebudu tomu dávat žádnou hmotnou, reálnou podobu. Pocit. A posílám to. Majetek. Jaký chci mít majetek? Určité rezervy. Jak mají vypadat rezervy? Nevím, nevadí, ale mám pocit, že mám rezervy. Jsem v bezpečí. Jsem ve finančním a majetkovém bezpečí. Mám určité rezervy, nebudeme specifikovat, posíláme. Jak vypadám, jak mám vypadat, abych se v tom cítila dobře, aby mě druzí přijímali. Budou mě přijímat, když já se budu cítit dobře a přirozeně v tom, co mám pocit. Pocit přirozenosti v tom, co mám, jak vypadám a jaký budím dojem. Dojem na sebe a na druhé, můj pocit. Sama ze sebe opracovávejte to. Dneska máme krásný den, je 15. to je 6. Venuše, rodina, domov, sexualita, krása, tělo. Opracováváme dojem. Takže vyrábíte kuličky, klepete na čelní lalok kvůli rozkazu, opracováváte pravou a levou hemisféru, abyste intuici spojili s rozumem. Tak o tom je dnešní den. Ale i klidně kterýkoliv další, hlavně něco dělat jinak.